Dani, máš kamarádku? Karolinko. Ježíš, to je krásný. Je. No jo, a to je nádherné. No, Dani, máš kamarádku? Co? Pusu, hele. Já teďka nevím, kde mám to. Jo, tady dudlík a klíčky hledám od auta. Tak, malá. Malá. Zalekla. Kde to Jo, natáčíš? nepomalej, Karolínko. Necnete. Je. Udělej malá. Tahaj, netahaj. Malá. Jo, ne, tak ne. Co to dělá, Kaja, co? Si dupne nožku. To by byly dobrý počky i na chození, víš, jakože kdyby měla chodit. To jo, no. Pevný, pěkně. Jo. A ta kutululu. Ano, opatrně. Nechej cumlíčka. Nechej cumlíčka.